Vítejte u Hraj si se mnou, hračky pro děti. Tak a já tady mám dneska zase tuhle Roleplayed Woolly Hugs. A z téhle vlny si dneska vytvoříme tuhle tašku. A jak vidíte, jsou tu různé barvité vlny. Je to takhle krásně poskládané. 1, 2, 3, 4... které jsou plné a potom takové 3 melírované a opravdu je to hezky prezentováno, jak vidíte, je to tady takhle do takového copánku nebo do takové vánočky. Vypadá to opravdu hodně pěkně, jak to je takhle zabalené a my si dneska ukážeme, jak se dá uháčkovat takováhle taška. Je to recyklovaná vlna s 20% polyesteru, tak a je to 250 gramů, zhruba 225 cm. Tak a já budu háčkovat s háčkem číslo 6 a ideální. Na tašku je tady ještě napsáno a já myslím, že už se do toho rovnou pustíme. Tak, tady máme ten tu začáteční vlnu a já začnu začátečním očkem, normálně tedy. A takhle mezi ukazováček a palec. Tak a 3 očka do výšky a hned vedle toho sloupeček a zase 2 očka a další sloupeček, tak protáhnu, tak a zase 2 a jak vidíte, už tady je můj sloupeček hotový. Tak a budu pokračovat dál, tak a celé se to vlastně takhle opakuje. A zase 2 a já tady mám takhle 2, jak vidíte, tady se začíná vytvářet ten vzor. A ještě to zopakuju jednou, 2, tak a teď když zatáhnu na začátku, za to začáteční vlákno, tak se to celé takhle uzavře a mám tu tady to mini kolečko, ale já předtím ještě než to vlastně uzavřu, tak udělám ještě 2 a celé se to protáhne takhle ještě s řetízkovým očkem a tohle je tedy vlastně začátek nebo ten, ta podstata té tašky. Tak a jsem vlastně udělala zase sloupeček. A tady je už můj první růžek a tam přijdu zase 2 sloupečky, 2 očka a 2 sloupečky a zase ještě 2 očka. Tak a to jsou ty extra, které u téhle tašky vlastně dělám. Tak a na každý sloupeček je sloupeček i v téhle řádce, takže ty přídavky jsou opravdu jenom v těch rozích. Tak a tady zase 2 sloupečky,
A musím si tady trošku přidat té vlny. A zase dva sloupečky. Dvě očka a zase dva sloupečky. Tak. A to jsou zase ty místa, kde budu zabodávat v další rundě. A zase pokračuju dál. Dvě. Sloupečky a tady už děláme ten přídavek. Tak. A ještě jednou dva. Tak. A jak? Vidíte, teď mám na každé straně 1, 2, 3, 4, 5, 6. A tady taky 1, 2, 3, 4, 5, 6. A takhle to uzavřu řetízkovým očkem. A takhle vypadá to, co jsem vytvořila doteď. Tady jsou v každém rohu ty místa, kde budu zapichovat v další řádce. A takhle budu pokračovat dál. Tak, trošku se zase odmotám. Tak. A tři očka do výšky. Tak a udělám sloupeček. Tak do strany ty sloupečky. Tak. A tady jsou tedy čtyři a v prostředku jsou dvě očka. A to zase udělám ještě jednou. Tak, v té první jsem měla dva, teď mám šest a teď mám 10. A teď přijde trošku taková malá změna. Tady je tedy těch 10 a tady 1, 2, 3, 4, 5, 6 a tady mám ten uháčkovaný růžek a k tomu ještě přijdou dvě a to budu mít tedy 8. Tak, já vám to ještě ukážu takhle jednou. Než to tady propojím, musím to tady ještě vlastně vyplnit. Pasuje to tady perfektně. Tak, ještě dva sloupečky a teď už to tedy není na té straně, ale je to vlastně skoro v prostředku té strany. Tak, a takhle to tady vypadá v té, po té třetí, po tom třetím řádku. A tady to ještě trošku poroste a já vám pak ukážu, jak to dostaneme do výšky, ale tímhle stejným principem, co teď bude vlastně přidáváno, tak já tu mám 1, 2, 3, 4, 5, 6 uháčkovánu. Tak já to ještě takhle poměřím. Tak je to zhruba 22 cm. Tak a teď tu je. Teď tady jsou 4. A teď ještě samozřejmě chci, aby to šlo do výšky. Má to přece jenom být taška, tohle je tedy to dno té tašky. Tak a já budu přidávat zase v rozích, ale tady budu vlastně současně ubírat, ale to uvidíte, nebo to bude pochopitelné trošku líp, až to začnu dělat, jestli to tedy teďka nedává úplně velký smysl. Tak, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. To je tedy můj začátek. Tak, tady si označím ten prostředek. Tak, a budu pokračovat dál tady. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
9, 10 a tady se taky označím a tady můžu tedy začít a tady začnu tedy odebírat. Tak, tady začnu tím. Mám tu 3 očka na tom háčku a ty budou, ty se spojí dohromady, tak, a potom udělám zbytek té řádky normálně, uháčkuju, tak, a tady už jsem vlastně přišla o to jedno očko, co jsem říkala, že budu muset odebírat. Tak. A teď zase přijdou 2 očka a začnu další stranu. A tady vlastně budu háčkovat dál těsně před to, kde jsem si to označila, nebo před to označené místo. Tak. A další 2. Tak, nezapomenout na to spojení tady. A jak vidíte, tady z těch 4 mám tu jenom 2. Tak, tohle zase můžu sundat, ale dám si to tady mezi ty 2, abych zase věděla, kde je ten prostředek. A zbytek řádky pokračuju dál normálně až do rohu a než zase dojdu k tomu označenému místu, tam zase spojím 4 do 2 a tady na těch špičkách nebo v těch rozích nezapomenu ten přídavek, tak a já už jsem zase došla tady k tomu, kde mám to označené místo a to je hodně důležité, že si to označíte, jinak na to člověk může lehce zapomenout a tady to mám samozřejmě taky. Na každé straně je jedno označené místo. Tak a jak to udělám? Tady na té straně, tady mám tedy ten sloupeček a tady mám ještě trošku něco navíc. Je tu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9... 10, 11 a tenhle sloupeček je tady a mám tu teda 12 sloupečků dohromady a teď tady mám ještě jednu 13. navíc a každá strana má teď 26 a tady už nemůžu vlastně udělat žádný další, nemůžu nic odebrat a tak to tady vlastně takhle propojím normálně a další problém je, že jsem udělala na každé straně 2, odebrala a na špičkách přidávala 4 a jak to teď vlastně zvládnu a to udělám jednoduše v dalším kole. Už nebudu plést do těch, nebo háčkovat do těch oček, kde jsem dělala to odebírání. Prostě je vynechám. Tak, tady bude třeba vynecháno a hned se tím vlastně zase něco odebere. Tak a vidíte, tady jsem začala tím odebíráním a tohle jsem prostě nechala vynechané. Budou tam tedy takovéhle menší otvory, stejně jako v těch rozích. Tak a pokračuju dál a nezapomenout na to přidávání v rozích. Tak a na té normálních stranách, to vám ukážu hned, jak jsem říkala, teď jsem došla až
jsem, tak, teď se mi tady mezi tím změnila i ta barva, mám tu 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 uháčkováno a teď už jsem tady v tom prostředku, to je ta, kterou vynechám, tam mi vznikla tím odebíráním a teď tu mám ty dvě, které budu odebírat v tomhle kole nebo v tomhle řádku. Tak, tuhle vynechám, tuhle taky vynechám. A tady je to odebírání rovnou sem do těch dvou. Tak, já jsem to zase vrátila, aby se to pořádně viděli a musím to udělat opravdu hodně na úzko nebo napevno, tak a jak vidíte, tady je ta malá, ten malý otvor, který se tu vytvoří, tak a teď pokračuju zase dál, to označené místo zase potom přešoupnu, tak a jak vidíte, mám tu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 a zase teď přichází to odebírání. Tak, tady to zase bude vynechané a tady se to zase spojí, dávejte pozor. Tak a pěkně na úzko. Tak a zase to odebrání. A pokračujeme dál. Tak a takhle to samozřejmě půjde dál i na té třetí straně. Jak vidíte, tady je ten prostředek. A je tu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. A 11 sloupečků jsem uháčkovala. Teď to taky udělám takhle. Jedno odebrání. Potom to zase přeskočím nebo vynechám a tady řetízkové oko, jak vidíte, tady je to vidět ten otvor, tak a takhle tu mám tři řetízková oka a tohle vlastně budu ignorovat a tady tím odebíráním mám ten otvor, ale pokračuju dál tím dalším odebráním a tuhle stranu dodělat do konce. Tak a jak vidíte, tady už se mi to začíná zvedat a tady už je to docela hezky vidět, teď už se to ani nezmění. Tak a já jsem mezi tím došla skoro úplně nakonec, jsem tedy u svojí poslední barvy, tady vidíte to světle modré, tady je vidět dovnitř, takhle vypadá zvenku, to jsou ty špičky nebo ty rohy, tady se nám vytváří takovýhle ten výkus nebo výřez a já teď už nebudu v té tačce pokračovat dál a tady mám vlastně ty to, co se odebrání, ta odebraná místa a teď tady mám 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, tady je 9 těch sloupečků, tady jsou ty přídavky a tady ta řádka má tedy 11 to odebrané a ten druhý, ta druhá část té řádky to samé a celé jsem to vlastně dělala pořád takhle dokola stejným způsobem, jako jsme si ukázali. Tak tady vynechat a tady zase přidat. To se vlastně celé jenom
opakovalo, když se člověk do toho dostane, tak je to i docela jednoduché. Tak a takhle se mi vlastně vytvořily ty rohy, nebo tyhle, tenhle cik-cak vzor. A teď samozřejmě musím ještě udělat ucho. Na to jsem si nechala ten zbytek té vlny. A já jsem si myslela, že to udělám tak, že to tady zakončím na v jednom tomhle rožku nebo v té špičaté části a začnu znova tady v tom rohu. Tak tady to mám vlastně dvojité a tady jsem to ještě označila, to je tady ten prostředek, to vlastně víte, kde to přesně bylo. Tak a tady máme ty, to ucho dám vlastně potom tady do těch vyšších částí nebo do té špičky. Tak a já teď udělám řetízkovým okem, takhle to zapíchnu vlastně tady a hned to protáhnu. Takhle to potom vypadá. Tak a to bude ještě trošku stabilizované vlastně, tahle část. Až se dostanu tady nahoru do té špičky. Tak. A tady ještě dvě očka. Tak a tady to ještě takhle dokončit. Takhle to vypadá. A tohle je tedy můj začátek. Začnu těmi jednoduchými očky. Mám 1, 2, 3, 4, 5. A teď to vlastně jenom takhle otestuju. A myslím, že bude to tak na 50. Já jsem udělala 50 oček. Je to tak zhruba 45 cm a myslím, že to tak bude stačit. Vy si to můžete samozřejmě vytvořit nebo dělat dlouhé, jak potřebujete, ale já to tady vlastně takhle připevním. Tak. A budu háčkovat zpátky. A budu zabodávat do těch jednotlivých oček. A udělám pevná očka, tak takhle protáhnout a to udělám kompletně na druhou stranu. Teď jsem zase na druhé straně, nebo tam, kde jsem vlastně začala a zakončím to řetízkovým očkem a jak vidíte, teď jsem to tady takhle ještě celé oháčkovala. A ještě to musím připevnit a teď ještě udělám zpátky na druhou stranu. Můžete to různě kombinovat, můžete říct, že to takhle stačí a to by taky asi stačilo, ale já to chci mít ještě stabilnější a potom to ještě, aby se to trošku zpevnilo, opletu nebo oháčkuju tenhle rand tady, tenhle okraj. Tak a já jsem udělala to s těmi řetízkovými oky, potom s těmi pevnými očky a teď ještě zase na zpátek. Tak a to je tedy třetí řádka a teď vlastně můžu to tady připevnit a zakončit. Tak. A teď to takhle opletu tady celý ten okraj do té další špičky a tam začnu to další ucho. Tak a já jsem v té další špičce, nebo v té druhé špičce a jak vidíte, tady to mám takhle celé oháčkované a teď zase 50 oček na to druhé ucho a vytvořím to úplně stejným způsobem. Tak a jak vidíte, teď už to mám hotové a dvě ouška
mám ještě docela hodně vlny nazbyt a tak jsem si říkala, že to tady ještě zpevním. Ještě jsem to neodstřihla, tady jsem udělala ta řetízková oka na zpevnění toho okraje a to jsem ještě udělala taky tady a udělám to vlastně i na druhé straně, bude to celé vlastně zpevněné a tady to potom zakončím a naše taška bude hotová. Tak a jak vidíte, tady je ještě ty extra řetízková oka a je to pěkně stabilní taška, která by měla něco tedy unést a něco vydržet. Tady je ještě udělaný tenhle okraj, jak jsem říkala. A tady je to taky, je to docela i vlastně vidět a je to takové hezky zakončené, myslím. Tak a ta naše taška je tedy hotová, jediné, co musím udělat, je vyndat ta označená místa, nebo ty svorky z těch označených míst a člověk si může vlastně rozhodnout, jak dlouhé budou ty strany, ale já myslím, že tahle velikost je docela taková praktická. Šlo to tedy docela rychle, doufám, že se vám tohle video líbilo, budu se těšit za palec nahoru samozřejmě a těším se taky na příště u jednoho z dalších háčkovacích nebo jiných videí u Hraj se mnou, hračky pro děti.